Třetí kapitola. Hodiny. Bylo nedělní odpoledne. Všichni byli již po obědě. Tatínek seděl na lavici u kamen a podřimoval. Maminka četla u stolu, ale také jí přemohla dřímota. Babička, která seděla na stoličce u postele, spala již na dobro. Bobeš si hrál pod stolem. Měl tam cínového vojáčka, několik oušek od rozbitých porcelánových hrnečků, plátěné odstřižky a velký, žlutý, velmi lesklý knoflík. Když všichni usnuli, nastalo ve světnici ticho, jen hodiny tikaly. Ale co to? Pojednou se utišily i hodiny. Přestali tikat, zastavili se. Bobeš se podíval na hodiny, žluté kolečko na drátě, které se dosud kývalo, se nehýbalo. Vylezl spod stolu a podíval se, kde je tatínek. Chtěl tatínka upozornit, že hodiny nejdou. Věděl, že tatínek by vzal za řetízky, vytáhl by závaží, dvě velké železné šišky, nahoru až k dírkám. Hodiny by zase šly, kolečko na drátě by se kývalo a z hodin by se ozvalo tik-tak. Tatínek však měl oči zavřené, dýmka v ústech mu nekouřila, hlava se mu tak divně kývala dolů a zas trošku nahoru a zase dolů. Spal. Co kdyby tak on, Bobeš, jednou také udělal tu práci sám místo tatínka? Díval se na hodiny. Na velkém dřevěném ciferníku nahoře nad číslicemi byla namalovaná pana a ta pana měla pod bradou velikou černou mašli. V každém rohu ciferníku pak byla namalovaná růžička. Bobeš, dřív než mu to maminka jednou vysvětlila, se domníval, že ta mašle, to že je černá kočka, tak divně na tom obrázku vypadala. Teď se zadíval na panu a popošel až k hodinám. Vidí, že pana ho stále sleduje očima jako živá. Přišel na druhou stranu a pana se dívá i tam. Vyplázl na ní jazyk. Pana ani nemrkla. Inu je hloupá, myslí si Bobeš a nahlas řekl. Jsi protivná a nekoukej se. Pana však vůbec nedbala na to, co řekl Bobeš. Dívala se stejně dál. Proč pak asi, když ty šišky jsou až úplně dole, se hodiny zastaví? Přemýšlel. Věděl, že v hodinách je mnoho koleček a ta kolečka, že se pomalu, docela pomalounku otáčejí. To už Bobeš ví. Tomu jednou ukazoval dědeček, když měl hodiny dole a čistil je. Ale kdo jen těmi kolečky točí? Náhle jej napadlo. Co kdyby jimi točili čerti? Babička jednou totiž vyprávila Bobšovi pohádku a v té pohádce bylo, že čert vlezl kovářovi do měchu. Tenkrát se Bobeš zeptal babičky, může-li čert vlézt třeba i do hodin. Babička mu na to řekla, že čerti vlezou všude. A babičko, vlezou také do lidí? I to víš, hochu, i do lidí. A kudy, babičko, lezou do lidí? Pusou? Dí, hloupí, do duše jim vlezou. A co je to duše, babičko? Tu máš sobě. Jejda, a kde? Tu není vidět. Tak kudy do ní vlezou, když jí není vidět? Už se mě neptej, jsi ještě hloupý, Bobši. A co když třeba i do mě vlezou? Teď do tebe nepolezou a už mlč. A do vás už, babičko, někdy čerti vlezli? Budeš už ticho, všetečko. A tak Bobeš už byl potom ticho. Až jednou, nedlouho po tom rozhovoru s babičkou, Bobše rozbolelo bříško. I dal se do křiku, ach, ouvej, mne něco kouše v břichu, já tam mám čerty. Cože máš v sobě, ptá se maminka. Čerta, maminko, on mi kouše v břichu. Proboha, ten hoch něco polkl, řekla maminka a obrátila se na tatínka.
Tatínek zbledl a ptal se Bobše, co polkl. Bobeš však křičel, že on nic nepolkl, ale že babička říkala, že je v těle duše a do duše žrádi lezou čerti. A takže on už je asi v sobě má, protože mu tam teď hrozně tolik píchá. Maminka ani tatínek Bobšovi nerozuměli. Teprve babička vysvětlila celou věc a tak Bobše uklidnili. To nejsou čerti, to tě bolí břicho a to ti zas přejde. Tomu se však stalo už velmi dávno, to byl Bobeš ještě hodně malý. Ale teď, když se Bobeš díval na hodiny, tak si na to vzpomněl. Pod hodinami byla nízká polička na nádobí, v ní a nahoře na ní ležely hrnce. Také tam byla ošatka s moukou. Bobeš přišel na to, že když si k poličce přistaví stoličku a stoupne si na ní, že dosáhne na šišky pod hodinami. Pak za šišky zatáhne, jako to dělává tatínek. V hodinách bude hrčet a hodiny půjdou. Připravil stoličku, vystoupil na ní, natáhl ruku, ale o železná závaží zavadil jenom konečky prstů. Odsunul na poličce ošatku s moukou stranou, opřel ruku o poličku a hle, už se mu podařilo zachytit jednu šišku. Musím táhnout hodně, jako tahá tatínek, myslel si. Táhne, ale řetízek se ani nepohnul. Pustil si tedy druhou rukou puličky, uchopil šišku teď oběma rukama a táhl ze všech sil. Zase nic. Řetízky se nepohnuly, jen tak trochu v hodinách cvaklo. To mi jistě drží kolečka čerti na schvál, ale to počkejte, to já vás přetáhnu. A Bobeš vší silou táhl za závaží, nožičkama se opřel ještě o stoličku, ale kdo ví, jak se to stalo, že se stolička hned zvrtla. Bobeš se velmi lekl, neboť zůstal na malinkou chvilenku, docela jen na okamžik, viset na závaží hodin, ale hned pak se stalo něco, co způsobilo veliký rámus. Hodiny spadly na poličku. Bobeš se překulil na záda a protože hodiny dopadly na okraj ošatky s moukou, vymrštili ošatku a mouka se vysypala na všechno. Na hodiny, na poličku, na hrnce, na Bobše i na podlahu. Ach, to byl rámus, maminka vyskočila, tatínek, ten přímo ze spánku vyletěl, babička křičela. Tatínkovi, jak skočil k poličce, vypadla dýmka z úst a on v tom spěchu a chvatu na ní šlápl, že to v dýmce jenom chruplo. Pro boha, zvolal. Lidičky, co se to tu činí, vykřikla babička a spráskla ruce. Dítě nešťastné, znaříkala maminka. Všichni se dívali strnule na tu spoušť. Bobšovi, výjima to, že se velmi lekl, se jinak vůbec nic nestalo. Prvý se vzpamatoval tatínek a počal se vadit s maminkou, proč nedávala na Bobše pozor, že kdyby mu byly spadly hodiny na hlavu, že ho mohli zabít. Maminka však řekla, že on, tatínek, mohl na něj dávat právě tak pozor jako ona, že seděl hned vedle poličky a přece nechal lézt Bobše na poličku. Babička ta naříkala, že se od leknutí třese jako osikový list, že ona ví, že on jednou Bobeš se zabije, že na Bobše nikdo pozor nedává. Ach, to jsem se lekla, vždyť z toho člověk může onemocnět, stěžovala si ještě babička. Tatínek prohlížel rozšlápnutou dýmku. Je po ní načisto, taková pěkná, litoval dýmku. Co tě to napadlo, hochu nešťastná, natahovat hodiny, obrátila se na Bobše maminka. Podívej, co z škody nadělal. Bobšovi bylo najednou úzko. Viděl, jak se tatínek mračí, to jistě bude od tatínka byt. A tak Bobeš, zatímco všichni v prvém okamžiku sbírali střepy a smetali mouku, vytratil se ze světnice. Venku Bobše napadlo, že by měl zajít ke kmotříčkovi, protože tam odešel hned po obědě dědeček na návštěvu.
Bobeš řekne dědečkovi, jaké neštěstí se u nich doma stalo, dědeček přijde, hodiny spraví. Možná, že i dýmku tatínkovi spraví, protože dědeček ten dovede spravit všechno, vždyť i boženčinu panenku dovedl spravit. Jenomže ke kmotříčkovi je to, panečku, hodně daleko. Myslí si, to by musel přes náves k rybníku, okolo rybníka na silnici až k myslivně a tam teprve někde přebývá v chaloupce kmotříček. Bobeš se neodváží sám na tak dalekou cestu. Šel tedy do zahrádky, zašel až načisto dozadu a sedl si na travnatou stezičku mezi záhony pod hrušku. Pod košatou hruškou to byl pěkný chládek. Umínil si, že bude dávat pozor, až půjde dědeček, že pak vyběhne ze zahrádky, že řekne dědečkovi, co se stalo, a on se i za Bobše přimluví, aby nedostal. Pod zahrádkou bublal a šuměl potůček a to bublání a příjemné teplo v chládku Bobše za malinkou chvilku docela uspalo. Ve světnici si Bobševa odchodu hned nepovšimli, tak byli zabraní do úklidu. Až když tatínek vzal hodiny a položil je na stůl a díval se do hodinového stroje a zkoumal, odkud asi vypadlo jedno zubaté kolečko, řekl. Zatrápený kluk, teď abych hodiny odnesl k hodináři a zas bude vydání. Tatínek se rozhlédl po světnici. Kde je Bobeš? To jistě utekl ven, aby nedostal. Ten je chytrý, ale zasloužil by opravdu pár na kalhoty, řekla babička, otevřela dveře a zavolala do síňky. Bobši, Bobši! Když se Bobeš neozval, otevřela maminka okno a dívala se z okna k potůčku. Bobše tam vidět nebylo a také na její volání se vůbec neozval. A tu je všechny ve světnici, jako by rázem přešla zlost na Bobše, a všichni i babička dostali strach, že Bobeš možná někam utekl, že se bál. Tatínek vyšel ven, zašel až pod javor, kde si Bobeš také rád hrával. Zašel k potůčku, obešel chaloupku, ale Bobeš nikde. Babička šla i do zahrádky, ale jen na okraj. Rozhlížela se po zahrádce, ale Bobeš ležel mezi záhony zeleniny a nebylo ho vidět, a tak, když se babičce nikdo neozval, nešla už dál a vrátila se a řekla tatínkovi, že ani na zahrádce není. Teď všichni dostali strach. Teď už Bobšovi všechno, co provedl, odpustili. A maminka prohlásila, že půjde hledat Bobše do vsi, že se zajde podívat k rybníku, že má strach, aby tam Bobeš ještě nespadl a neutopil se. Však od rybníka až sem k chaloupce bylo slyšet křik dětí, které se tam koupaly. Tatínka zase napadlo, že půjde hledat Bobše za humna a babička ta šla pomalu na náves a myslela si, že tam ještě Bobše nejspíš najde někde v humlu dětí, které si tam hrávají v písku. Zastrčila dveře u chaloupky na petlici a šla. Mezitím se vrátil dědeček. Když viděl, že dveře jsou na petlici, zarazil se. Co pak jsou všichni pryč, ale kam by šli? U oběda přece nikdo nic neříkal, myslí si dědeček a vešel do světnice. Světnice prázdná. Na stole uviděl hodiny, vedle leželo zubaté kolečko. Dědeček nad tím vším kroutil hlavou. Potom ho napadlo, že si třeba odešli sednout do zahrádky. Vešel do zahrádky, zašel až pod hrušku a tu vidí Bobše, jak leží skrčený mezi záhonky, hlavičku položenou na lokti pravé ruky a spí. Dědeček vzal spícího Bobše opatrně do náruče a odnesl ho do světnice. Ty máš spaní, panečku, usmál se dědeček, když kladl Bobše do postýlky. Takové spaní bych potřeboval. Tebe by, myslím, ani kanónem neprobudil. Dědečkovi bylo divné, proč se ocitly na stole hodiny. To je zvláštní, řekl si. To asi, když je tatínek natahoval, vytáhla se skoba ze zdi a hodiny spadly. Dědeček šel k almárce, která visela vedle kamen,
vyndal z ní dřevěnou krabici s různými nástroji a dal se do spravování hodin. Zatím se ostatní vraceli. Nejprve maminka. Dědeček si povšiml, že si utírá oči. Bobeš se ztratil, řekla skoro s pláčem. Co dostanu nálezného? Šibalsky se zeptal dědeček a ukázal na postýlku. Kde byl? Sklonila se maminka nad Bobšem a její tvář se rozjasnila. Spal v zahrádce, jako dudek, a ani když jsem ho nesl, se neprobudil. Potom se vrátil tatínek a poslední přišla babička. Všichni byli rádi, že to tak dopadlo. Když vyprávěli dědečkovi, co Bobeš provedl s hodinami, usmál se dědeček a řekl, no vidím, že si Bobeš nemohl nic lepšího vymyslet, než si jít do zahrádky lehnout. Ušel k výprasku a vás všechny přesvědčil o tom, že i když provedl tady tu škodu, že je to pořád levnější, než kdyby se byl ztratil. Když se Bobeš probudil, to už byla večeře na stole. Hodiny odbíjely právě 7. Bobeš se na hodiny dívá a hned si vzpomněl na to, jak je schodil. V prvém okamžiku si myslel, že se mu právě teď všechno zdálo ve snu.